Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 8, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. A červená z hůru nohama nápověda. Tak jdem na to. Nápověda. No, před každým jídlem si vždy umí. I ve školní jídelně. No, tak to bychom měli opravdu dělat po každé, před každým jídlem. Tak to si myslím, že víte. Použijeme to ve slovní úloze. Jak pak? Uvidíme. Školní jídelnu navštěvuje 55 žáků. 20 žáků si před návštěvou školní jídelny vždy umývá ruce. Ostatní žáci si je neumývají. Kolik žáků se chová nesprávně, jdeme to vypočítat. Celkem hledám informaci, tady ji nacházím. 55 žáků a graficky znázorníme. 10, 20, 30, 40. 50 označím, že to jsou desítky. 55. 1, 2, 3, 4, 5. A teďka 20 žáků umývá. Je to tady napsané. Ano, tady je umývá, takže ta informace je vhodná sem. Tak, 20 si umývá. Zbytek si neumývá. Takže tihle si umývají a tihle ti si neumývají. Kolik pak jich je? 55, minus 20, už jsme škrtli dvě desítky, rovná se 35. Jednoduché. Kolik žáků se chová nesprávně? No nesprávně se chová 35 žáků, ale my vždycky raději píšeme, co udělali dobře nebo špatně. Takže 35 žáků, 30 pět žáků, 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 kroužek nebo čárka? Správně, díky za nápovědu. Kroužek, dlouhé u na konci. Si s měkkým i, tady někde máme, v v jídelně, je něká souhláska, jí, del, ně, n, s háčkem, Jídel ně neumívá, ne, u, a tady máme tvrdé i, u neumí, vá, ono je to příbuzné ke slovu mít, znamenající oplachovat vodou. Neumí, vá, proto je tam tvrdé i. Co? Ruce. Ru. A na konci věty tečku. Výborně. 35 žáků si v jídelně neumývá ruce. Možná, že někomu se tam vejde ve školní jídelně. Mně by se to tam nevešlo, ale takhle to je dostačující. Tak, udělali jsme všechno? Udělali jsme všechno. Tak a teďka, až si půjdete něco sníst, tak co nezapomenete? Umýt si ruce.